Dobrý den, opět po týdnu vás vítám u pořadu Kraj zblízka. V první reportáži zamíříme na Uničovsko, kde se krajská rada setkala se zaměstnavateli i se zástupci obcí a neziskových organizací. Diskutovali o nedostatku řemeslníků, o byrokratické zátěži i o dotacích. Transformace sociálních služeb, to je nová šance pro klienty s kombinovaným postižením. Díky ní najdou nový domov v obcích i městech, kde se sžívají s tamními obyvateli. Doprava, školství, nedostatek řemeslníků a technických pracovníků. Tyto a další problémy projednávali radní Olomouckého kraje na svém pracovním výjezdu na Uničovsko. Setkali se přitom se zástupci samospráv, podnikatelů a dalších organizací. Součástí programu výjezdního jednání Rady Olomouckého kraje na Uničovsko bylo setkání s místními podnikateli. Uskutečnilo se v areálu společnosti Mile Technika, největšího zaměstnavatele v regionu, kterou si radní také prohlédli. Byrokratické překážky, které podnikatelům, zaměstnavatelům znesnadňují život, tak byly tam citované poměrně často. A samozřejmě velké téma školství, technické vzdělávání a nedostatek technicky vzdělaných odborníků na trhu práce. My jsme debatovali o tom, že vymírají řemeslníci a řemesla, takže posílení právě tady té školské výuky a aby se nacházeli do budoucna učni pro profese, které dnes vymírají a jsou velice potřebné. Kraj, který je zřizovatelem středních škol, tak na tohleto téma opravdu myslí, ale je třeba vidět, že ten proces je prostě strašně dlouhý. To se nedá zvrátit za jeden rok. V vozovkách všichni rodiče chcou mít své děti na gymnáziích a nikdo nechce vidět to řemeslo. Přitom o perspektivní pracovníky v technických oborech je zájem. Třeba průměrný věk ve firmě, jejíž provozy radní navštívili, je 39 let. Pracuje u nás zhruba 2100 zaměstnanců. Velká většina nebo víc než polovina zaměstnanců pochází přímo z Uničova. A ta druhá polovina zhruba z okolí 15 až 20 kilometrů kolem Uničova. A když se zeptal na ten podíl muži ženy, tak máme to zhruba půl na půl. A naše právě snažení rodiče žáků základní školy k tomu, aby dávali své děti i na ty polytechnické školy, anebo i na ty učební obory. Na Uničovsku se radní Olomouckého kraje také seznámili s transformací sociálních služeb. Jednali se zástupci samospráv i neziskových organizací. Olomoucký kraj realizuje transformaci svých pobytových sociálních služeb. Pro handicapované klienty z velkých centralizovaných zařízení buduje chráněná bydlení rodinného typu. V obcích a ve městech, kde se sžívají s místní komunitou. Transformace sociálních služeb, to je nová šance pro klienty s kombinovaným postižením. Už nemusí žít za zdmi velkých sociálních ústavů, ale normálním životem jako ostatní lidé. Jsme v Měrotíně, v obci, která velmi pěkně integrovala do své komunity klienty zařízení v Nových Zámcích. A ti tady našli nový domov ve dvou malých domácnostech. Myslím si, že tady opravdu už fungují. Můžeme hovořit i o sousedských vztazích mezi našimi klienty a obyvateli obce. Je tady paní, která vlastně jednomu našemu klientovi nosí noviny, takže ta si ho oblíbila. Je tady paní, která klientům přinesla na Vánoce nějaké háčkované výrobky, které sama vyrábí, klienti pak zase na oplátku nesli svoje výrobky, takže myslím si, že tady jsme byli přijati dobře. Do lesa chodíváme na huby, na procházky chodíme. Chodíte i do obchodu nakupovat? Ano, chodíme do obchodu nakupovat. Myslím si, že občané to vnímají velmi pozitivně. Na to, jaké byly obavy, tak se v podstatě rozplynuli. Jsou to běžní lidé, kteří pouze neměli úplně to štěstí narodit se zdraví. A právě tohle je transformace, která má ovšem dlouhodobý proces a nejde jen o klienty, ale i o společnost, která se s nimi učí žít. Je i velice dobré, když to vidí ty děti. Teď, když chodím tady za klienty, tak vždycky říkají, mami, my půjdeme s tebou. Pozitivní zkušenosti s transformací mají i ve Vincentinu Štemberg. Jehož klienti žijí například ve městě v bytech. To se domluvají už na bytě, co budou kupovat a vysvětlují si, co, která třeba, když chtějí paštiku, že je několik druhů, ta, která je dražší, která je levnější, jaké pečivo. To se všechno domluví, než jdou nakoupit.
Koupili jsme večeru teď. Chodíme do města a do lesa chodíme a tak. A baví mě to. Dva rodinné domy pro handicapované klienty Vincentina postavil Olomoucký kraj také třeba v Uničově. Určitě je potřeba zdůraznit, že my se bavíme o dospělých lidech z duší dítěte, kteří se spíš bojí té společnosti za tím plotem, jak se říká. Mentálně postižený klient v podstatě je velmi přátelský klient, jo? Takže oni fakt jsou schopni svou otevřeností a přátelským tím přístupem jsou schopni si lidi získat. Čili mezi obyvateli vznikla to podvědomí, že je to dobrý počin a ti lidé se mezi Uničováky cítí dobře. Uničov je bezbariérové město, takže dojedeme si všude. My fakt jak děláme dny otevřených dveří, jsme otevřeni tady, chodí nám sem školky, školy. Transformaci sociálních služeb provádí Olomoucký kraj i pro budoucí klienty, o které se třeba ještě doma starají rodiče už staršího věku, až nastane čas, aby mohli rovnou přejít do prostředí rodinného typu, na které jsou zvyklí.